Čus, jsem zpět s novým videem a dneska jsme tady v berounském skateparku. Asi všichni víte, jaký jsou teďka ty opatření, takže nikam se moc nedá jezdit. A bohužel u nás na skokách to zatím taky ještě není jezditelný a nedá se tam ani moc stavit, je tam fakt ještě bahno. Takže dneska Beroun skatepark a je to tady fakt takový víc skateový, nejsou tady vlastně žádný rádiusy vůbec, takže to bude trošku výzva tady něco vymyslet. Jsem tady s Tém Kováčem a je tu s náma Kristián Zvěřina, toho už jste taky mohli vidět v nějakým z předchozích videí, takže zkusíme to tady pojezdit a vytáhnout z toho to nejlepší a užít si den na kole, protože nic jiného nám stejně nezbývá. Kristián je tady lokál, má to tady najetý, takže nám ukáže nějaký svoje fígle. Ale že jsem chtěl. Dobré. Zle. Přejdeme na gap z Bengu přes bednu ven z parku. Tak to jsme reklamá ten burger. Tenhle ten bengový růžek je docela dobrý, ale je docela dost placatý, takže není to úplně jednoduchý na tom dávat nějaký triky. A myslím si, že asi tak nejvíc streetovou věc, kterou tady snad budu schopnej předvíst, by byl downside tail whip. Takže pojďme to zkusit a uvidíme, jestli přemluvím i té a jestli by tam taky kopnul vypáka. A na prváka dobrý. Street! To je asi tak vrchol mýho streetovýho ježdění, bych to tak viděl. Voilà. Tak teď je řada na Teovi. Myslím, že jsem ho nalomil, což jsem překvapený. A říkal, že to tam taky nakopne. Tam. Co budu to psi? Ještě? A ty páry tam prosím dávejte. Albo dobrý náhodou.
Dobrý. Ale ještě mám jednu takovou technickou, jak by se tomu řeklo? Technickou, kvůli technický, jak se tomu říká? Finesu, ale ne, to není tento slovo. Takovou specialitku, nevím. Ne, ještě tady, hele, tady je takovýhle bang, skoro vol, tak zkusím také nahoru přes to jako spinu to využít. Takovou streetovou spinu. Ono to asi na tom nebude úplně dobře vidět na tom videu, jak je to, jaký to je, ale uvidíme. Tak jdu. Na prváčka. Dobré. Kvalitní. Jak jste dělal takhle? Spina. Street špajna. Špajna. Very good. Špinavé. Krásně. OK, tady vedle skateparku ještě takovýhle malej kikr, tak než půjdeme pryč, tak tady dáme aspoň nějakýho flipáka, myslím, že to bude dobrý zakončení tady tý dopolední session. Dobrý. Jo. To bylo málo teda. Jak se neumím odrazit, tak jsem byl nízko hrozně. Tak ještě asi jednou trošku líp. Dobré. Úžasný. Pitpac. Tak jo, ze skateparku je to všechno. Není to tady nějaký úplně ideální na kola, ale docela jsme to pojezdili, nějaký triky padly, takže to bylo dobrý. A jdeme na oběd a pak dáme ještě nějaký endurko. Tak jo, je odpoledne a my jsme ještě vytáhli endurka a půjdeme pojezdit pár trailů. Snažíme se využít to dnešní počasí, protože od zítra má být zase docela hnusně pršet, být zima. Takže myslím, že dneska to stojí za to a vlastně s Teodorem si teďka dáváme takové soustředění. Snažíme se využít tu situaci nějak co nejvíc a v těch daných podmínkách nějak potrénovat, takže pojďme ještě jezdit nějaký enduro. Tak jedem! Tak jedem! Yes. Dobrý den! Pojď. Yes. Rozky je pík. Tyjo, full speed, dobře. Tady teďka kluci nakopali tenhle ten novej skok, jako za to respekt, fakt pěkný. Uá, tady kopák. Yeah. Yes. Wow. Dobrá prekérka. Ty to nejdeš úplně pomalu. Čau kluci. Jach. Tak ještě si dáme tady jeden takový kratší trailík. Ten se moc nejezdí. Je tady trošku zarostlý. Yes. Dobré. A už to bude dobrý. Tohle je dobrý, tohle můžu. Uá.
Cože? To, já jsem to nedal moc dobře. Ty jsi dal ještě větší hranu jak já? No. Ale ty jsi normálně to... Ty jsi to tobě zadní kolo kousek chvilku jelo do kopce potom, když jsi dopad. Tak jo, to už je úplně všechno z dnešního videa. Trochu ježdění ve skateparku, lehký enduro a ve výsledku super den na kolech. Jestli vás baví moje videa, tak budu určitě rád, když kliknete na odběr, ať nám to zase trošku povyroste. A jinak na sebe dávejte pozor a budu se těšit na vás zase v nějakým dalším videu. Mějte se pěkně. Čus!